Typickým projevem astmatu jsou poruchy dýchání. Ty jsou často umocněné i vadným držením těla. Naučit se správně dýchat, a to i při pohybu, je tedy důležitou součástí léčby nejen u astmatu, ale i u dalších onemocnění. V České republice přibližně 8% dospělých a 12% dětí trpí chronickým zánětlivým onemocněním dýchacích cest, neboli astmatem. Astma se často spojuje s dalšími nemocemi. Léčba je většinou celoživotní a nezbytná.